Vím, že tohle je vyprsty, mohla bych si měřit, kde je číslo 27A. To je tady, pane. Děkuji. Jsou na prodej? Ano, pane, svůj 10 penny. Prosím. Děkuju moc krát, pane. Není to dnes nádherný den? Máš to. Sotva řekla teta hňapla po lžici, přál jsem si vidí jistí. A mé srdce zlétlo blobnou k měsíci, když nám řekla, jak tatínek běžil. Jak jsme najednou pak byli veselí, když pak křikla, hej mě tou svou línou. Prosím, pane. Je slečna Dulitlová doma? Koho mám ohlásit, pane? Freddy Ainsford Hill. Kdyby si nevzpomněla, řekněte jí, že jsem ten mladík, co se jí vyhňal. Dobře, pane. A dala byste jí tohle? Prosím, pane. Nemusíte spěchat, chci si učit ulice, kde bydlím. Tohle ulicí sotva kráčel jsem, vždycky zůstala mi pod nohama pevná zem. Když je zem schátíš, opět pater víš, zalétám, když vím, že v ní bydlíš ty. Mezi chodníky rostou šeřiky, což pak jinde v městě slyšíš zpívat slavíky. Už pak někdo si chvíli u dveří, jinde než u ulici, kde máš dům. A mám tak splněné přání, když to vím, že si mě zbýš. A doufám, že jsme nadání, někde tu na ulici se mi objeví. Zírají, mě to nesplete, vždy dnes nechtěl bych být nikde jinde na světě, ať si plyne čas, jen když zas a zas budu stát v ulici, kde máš dům. Pan Alfotky. No co? Je mi velice líto, pane, ale slečna Dulitlová už nechce nikdy nikoho vidět. Ale proč? Vždy byla úžasná. Úžasná? Máte vůbec správnou adresu, pane? Ovšem, řekněte jí, že počká. Lidé zírají, mě to nesplete. Vždyť dnes nechtěl bych být nikde jinde na světě. Ať si plyne čas.